V tomto videu budou krátce představeny základní charakteristiky kvantitativní lingvistiky. Kvantitativní lingvistika je specifická především svou metodologií. Konkrétně jde o to, že je důsledně dodržován empirický a experimentální přístup. S metodologií úzce souvisí určité pojetí jazyka. Jazyk je vnímán jako stochastický systém, to znamená, že jazykové zákony, zákonitosti či vlastnosti jazykového systému jsou nahlíženy jako tendence. Co se týká teorie, většina kvantitativních lingvistů navazuje na práce George Kingsleyho Zipfa a synergetickou lingvistiku, což je určité rozpracování Zipfova přístupu k jazyku. Metodologický postup kvantitativní lingvistiky je zpravidla následující. Na základě teorie jsou formulovány hypotézy, ty jsou operacionalizovány, to znamená, že jsou definovány jednotky vlastnosti jazykového systému, které se zkoumají. Následně dochází k matematické formalizaci, jedná se o kvantifikaci konkrétních jazykových jevů. Poté dochází k experimentu, to znamená, hypotéza je ověřována na konkrétních jazykových datech. Tento experiment je matematicky vyhodnocen, zpravidla na základě statistických metod. Výsledkem tohoto postupu je vysvětlení daného jazykového jevu, to jest lingvistická explanace. Kvantitativně lingvistickém výzkumu hraje rozhodující roli formulace hypotézy. Položme si otázku, co to je vlastně hypotéza a jaké by měla mít formální vlastnosti. V kvantitativní lingvistice se hypotézou rozumí tvrzení, které se za prvé týká více než jednoho jevu či případu. Za druhé, má alespoň implicitně strukturu podmínkového souvětí, to jest jestliže, pak, případně čím tím, konkrétně například, čím je slovo frekventovanější, tím je kratší. Za třetí, je to tvrzení, které je falzifikovatelné, to jest vyvratitelné prostřednictvím experimentu, který dovoluje rozhodnout, zda predikce formulovaná prostřednictvím hypotézy je vyvrácená či ne. Toto vyhodnocení se provádí zpravidla pomocí statistických testů. Zde je 9 tvrzení, z nichž pouze 4 mají status hypotézy, tak jak byla definována na předchozím slajdu. Pokud chcete, můžete si video nyní zastavit a zkusit identifikovat ta tvrzení, která jsou hypotézou ve výše uvedeném smyslu. Formálně správně formulované hypotézy, které jsou empiricky testovatelné, jsou označeny tučným písmem. Nyní zpět k obecnějšímu pohledu na kvantitativní lingvistiku. Je třeba zdůraznit, že kvantitativní metodologie je aplikovatelná na všechny oblasti výzkumu jazyka, ať již jde o fonologii, morfologii, lexikologii, syntax či stylistiku. Na katedře českého jazyka se jednotliví badatelé zaměřují jednak na kvantitativní textové analýzy, konkrétně jde o politické projevy, publicistiku, analýzu poezie, jednak na stylometrii, jednak na kvantitativní analýzu syntaxe. Více informací lze nalézt na stránkách katedry. Děkuji za pozornost.